Tyhle věci Praze závidí celý svět. 7 divů Prahy, které naše hlavní město zařadili mezi světové špičky. Znáte je všechny? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu se podíváme na 7 jedinečných divů Prahy. Tyhle věci dělají z Prahy město světového významu a jsou důvodem, proč nejen my Prahu tak milujeme. A pokud to myslíme vážně, nemůžeme začít nikde jinde, než právě tady. Staroměstský orloj, nejstarší fungující hodinový stroj na celém světě. Tenhle mechanický skvost, včetně astronomického číselníku, byl vytvořen již v roce 1410. Sestrojil ho hodinář Mikuláš z Kadaně podle návrhu profesora Pražské univerzity mistra Jana Schindlera. Dnes patří nejen mezi symboly Prahy, ale také mezi hlavní turistické atrakce. Vidět ho ale překvapivě můžete i v zahraničí. Věrná replika orloje, včetně věže, stojí například v jihokorejském Soulu. Je tam obklopena moderními domy a taky je teda asi tak 2x menší. A kdybyste ho chtěli vidět ještě o něco menší, vydejte se do Bruselu. Najdete ho v parku miniatur, kde reprezentuje naši zemi. Je to zajímavé místo na návštěvu. Co myslíte? Ale náš orloj je stejně nejlepší. A kde najdete ten největší hradní komplex na světě? Hádáte správně. Jedná se samozřejmě o náš Pražský hrad. Je zapsán dokonce v Guinnessově knize rekordů díky své rozloze 7,28 hektarů. Podle mě je to neuvěřitelné prvenství. Areál hradu má desítky budov, zahrad a skrytých zákoutí. Veřejnosti je otevřeno zhruba 90% celého komplexu, takže když se sem vydáte, můžete se tu zabavit skutečně nadlouho. Tahle dominanta Prahy si rozhodně zaslouží naší pozornost. Dejte mi proto vědět v komentářích, jestli byste rádi o Pražském hradu celé samostatné video. Za sebe jsem chtěl hlavně říci, že jsem skutečně rád, že skončily ty ponižující kontroly na hradě a že se nám zase tak trochu otevřel. Ještě by to chtělo odstranit ty dřevěné budky a zátarasy. Další div Prahy nás čeká ve Strmovce. Pražské planetárium s kopulí o průměru 23,5 metru se řadí mezi ty vůbec největší planetária na světě a místní projekce vesmíru je zážitkem, na který jen tak nezapomenete. A už brzy čeká naše planetárium světové prvenství. Aktuálně tady probíhá rekonstrukce a celá kupule bude nahrazena revoluční promítací stěnou složené z neuvěřitelných 45 milionů diod a stane se tak nejmodernějším planetáriem na světě. A ve známém vesmíru. Máme se vážně na co těšit. Hotovo má být už příští rok. Největší sportovní stadion na světě, to je Strahovský stadion. Dějiště legendárních koncertů s kapacitou až 240 000 lidí a velikostí, kam by se vešlo 9 fotbalových hřišť, se skutečně jedná o stavbu monstrózních rozměrů. I to je pravděpodobně důvod, proč pro něj dnes není využití a proč se postupně rozpadá. První stadion tady byl už za první republiky a sloužil pro vše sokolské slety. Tu dnešní obrovskou rozlohu ale získal až po druhé světové válce, kdy byl rozšířen pro exibici minulého režimu, pro Spartakiádu. A jaká budoucnost čeká stadion? Praha přednedávnem představila plán na přestavbu stadionu na technologické centrum. Svoje zázemí by tam měly mít inovativní firmy, které by tu mohly testovat nejmodernější technologie světa. To je poměrně ambiciózní plán, ale nechme se překvapit. Pravdou je, že tohle místo by si zasloužilo proměnu. Málo kdo tuší, že zrovna v Praze byste hledali nejstarší záchrannou službu na světě, ale je tomu skutečně tak. Byla založena už v roce 1857 a Praha tak předběhla Paříž, Londýn nebo Vídeň. Na začátku tvořilo sbor 36 dobrovolných záchranářů, který měl pomáhat při běžných zraněních nebo požárech. Zapojovali se ale také během povodní, například při té velké v roce 1890, kdy spadlo několik pilířů Karlova mostu. Za dalším divem Prahy se posuneme o půl století do budoucnosti. Je jím legendární tramvaj Tatra, jejíž verze T3
se stala nejvyráběnější tramvají na celém světě. V závodě Tatra Smíchov, kde dnes stojí obchodní centrum Anděl, se jí vyrobilo celkem 14 000 kusů. Tenhle typ tramvaje byste nehledali pouze v Praze, Brně, Plzni nebo Liberci. Dodnes slouží pasažérům například v Lipsku, Záhřebu, Bukurešti nebo v Kyjevě. Dříve byste ji našli ale i například v již zmiňovaném korejském Soulu. Původní koncept tramvaje vychází z amerických plánů a pokud se o nich chcete dozvědět více, určitě doporučuji, zastavte se v muzeu MHD, stojí to za to. U MHD ještě chvíli zůstaneme. I když nemá zatím svoje světové prvenství, já bych si to moc přál. V nedávném hodnocení získala skvělé 2. místo díky své pohodlnosti, krátkým intervalům, výbornému pokrytí města i tomu, že jezdí včas. K tomu si přidejte dostupnou cenu 10 korun za den a máte důvody, proč se umístila tak vysoko. A já to mohu jen potvrdit. Za mě patří naše MHD k tomu nejlepšímu, co Praha nabízí. Tak co na tyhle pražské divy říkáte vy? Souhlasíte s výběrem, nebo byste navrhovali nějaké jiné? Napište mi to do komentářů. Chtěl bych ještě dodat, že za mě patří Praha k nejkrásnějším městům světa a tak sama o sobě patří celá tak, jak je mezi divy světa. Jsem neskutečně rád, že tady bydlím. Bohužel se v Praze najdou i věci, které její krásu a dojem kazí. Barevné poutače, laciné cedule i nevkusné neony. Kdo takhle hyzdí tuhle historickou lokalitu? Jaká na to existují pravidla a kdy se dočkáme nějaké změny? Podívejte se na naše nedávné video. Odkaz najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden točíme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!